Ahoj, vítejte na eDrive.cz na autosalonu v Mnichově. Jsme na stánku Volkswagenu, kde jsme předpokládali, že se ukáže ID.5, která tady sice stojí, ale zatím, jak vidíte, v tom kamuflážním zbarvení, jak už jsme ji viděli na fotkách nebo na videích, co Volkswagen zveřejnil, ale představilo se tady něco úplně jiného, a to je nejlevnější základní elektromobil Volkswagenu, který by měl stát okolo 20 až 25 tisíc eur, který vidíte tamhle. Zatím nejde o sériový model, ale samozřejmě jenom studii. Nicméně ukazuje, jak by tohle auto, které se bude vyrábět pod značkou Volkswagen, ale zároveň i Škoda a Cupra, tak ukazuje, jak by mělo vypadat. Bude to nejlevnější elektromobil od Volkswagenu. Volkswagenu pravděpodobně bude označovat ID.1, ale to se necháme překvapit, uvidíme, jak to bude vypadat. Každopádně je to model, který by měl být zaměřený do města, proto je to auto, které je malé, poměrně hranaté, aby bylo co nejmenší a zároveň nabídlo co největší vnitřní prostor, a interiér je zároveň i variabilní. Byl kladen samozřejmě důraz na to, aby byly použity co nejvíce materiály z obnovitelných zdrojů, takže jde o auto, kde se kladl od počátku důraz na udržitelnost. Zároveň, jak vidíte, je to auto stylové a podle spousty lidí za mnou vidíte, že o to auto je opravdu velký zájem. Tak se na něj pojďme podívat blíže. Je to auto, které je navržené jako pro mladé, což vidíte i na designu, který je futuristický a poměrně odvážný. Vidíte, že auto má plátěnou střechu, je to z toho důvodu, že ta je skutečně odnímatelná a z auta si je dá udělat snadno v podstatě kabriolet, ale je to opravdu jednoduchý systém, kdy ta střecha tam je připnutá na zipy, takže to je taky zajímavý prvek toho auta. Nicméně interiér je absolutně minimalistický, ještě mnohem jednodušší než třeba známe z vozů Volkswagen ID.3 nebo ID.4. Vlastně kromě volantu, který mimochodem má podobný tvar jako třeba v Tesla modelu S-Plaid, tak kromě toho volantu tam není prakticky nic. Není tam žádný displej a je to z toho důvodu, že ten displej nahradí mobilní telefon, který si dáte do auta, ten je propojený s autem a na tom mobilním telefonu můžete mít veškeré údaje o autě, můžete to auto ovládat, takže je to ještě o další level posunutá digitalizace dál, než známe právě z modelů ID.3, ID.4, které jsou prvními Volkswageny s možností over the air updateu, ale tady to zašlo ještě mnohem dál. Takže určitě zajímavé auto, které má spoustu zajímavých designových prvků, a já jsem zvědavý na to, kolik si z toho uchová do sériové verze. To zatím teďka nevíme, protože ta sériová verze by měla dorazit na trh někdy okolo roku 2025, takže si ještě počkáme. A zároveň už víme, to už koncern dříve avizoval, že tohle auto se bude vyrábět ve Španělsku a z jedné výrobní linky budou sjíždět nejenom Volkswageny, ale i Škodovky a Seaty. Když jsem mluvil o střeše, která je na zip a je sundavací, tak na zip není jenom střecha, ale i kapota, což je hodně zajímavé řešení. Popravdě nepochopil jsem úplně důvod, proč to tak je. Nicméně potěšující je, že se tady pravděpodobně počítá s předním kufrem, protože před chvílí jsme to viděli otevřené, ono to ten zip trošku zlobí tady a nesmí se to otevírat, takže se tam nemůžeme teďka podívat, ale před chvílí to bylo otevřené a skutečně to vypadalo, že tam je přední kufr. Takže oproti klasické MEB platformě to vypadá, že konečně Volkswagen přistoupil k tomu, že udělá i přední kufr, což by rozhodně bylo velké plus tohodle auta a výrazně by to zvýšilo jeho praktičnost a využitelnost. Takže já musím říct, že tohle auto se mi opravdu líbí a těším se na to, jak už jsem říkal, jak bude vypadat ta sériová verze.